Jo, jo, tak u mě zapálená, veste. Chlupič! Krávo! Zdár, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme po dlouhé době video z Garry's Modu a máme tady hororovou mapu. A dneska tady nejsem sám, je tady se mnou host, který se jmenuje Albánec. Čau. Ahoj. Albánec alias Dominik. Čau, bráško. Nicméně hrajeme mapu, která se jmenuje jak? Deja vu. Deja vu. No, spíš deja vu, deja vu, deja vu. Deja vu, deja vu. A je to hororová mapa. A mapu spustíme tím, že tady klikneme na kliku a otevřeme dveře. Nicméně, pokud byste chtěli víc hororových videí z Garry's Modu nebo celkově Garry's Mod videí, jako je třeba Prop Hunt a Hide and Seek, dejte u tady toho videa like a pokud tady dáte 4000 lajků, natočíme tady s Albáncem další hororovou mapu v Garry's Modu a dejte odběr na tady ten kanál, pokud ho nemáte, zapněte zvoneček. V popise videa máte odkaz na merch a bez nějakého zdržování se na to jdeme vrhnout, že ano? Yes. Tak pojď, jdeme Dominiku, jdeme. Začíná tady hrát hudba, Ečkem, hele. Ečkem, okej, okay, sorry. A už je tady trošku atmosféra, trošku hudba tady hraje, hele, šel bych, do prvních dveřích asi nepůjdem, protože jsou zavřený. Hej, kámo, tady máš noviny, tady píšou bulvární článek o tom, že Albánec je kontroverzní rapper. Je to možné. Dobrý, tak jdeme sem, hele, tady, my nemůžeme jít nikam, kámo. O, co to bylo? Slyšel jsi to? Slyšel. Ty vole. A to je všechno značený. Počkej, ticho, rádio. Ticho. Kámo, tady je normálně ještě kot psů. Zraníš těch kot psů? Ty to neslyšíš? Ty pláč, ne? Aha. Já ještě kot. Kámo, to je jak z Harryho Pottera, jak tam, vole, brečela v tom tom. Jo, jo, Uršula. Hej, a čum, jediný tady ty, Uršula, hej, kámo, jediný tady ty dveře jsou otevřený. Vůbec nevíme, o čem je tady ta mapa, lidi. Takže toto je úplně, jako úplně na random to hrajeme. Dělej, Dominiku, ukaž mi tady něco, co... Ne, tam se nedostat. Čau, chci klíče, kámo, chci bydlet tady v tom hotelu, dej mi klíče. Jsem hackerman. Pracuj! Nej mi klíče, dobrý pokoj den. Pokoj 616. Ano, přesně tak, to chci. Kámo, na dámský hajzle nemůžu jít, jsem se chtěl jít to podívat. Ani na pánský. Chtěl jsem se podívat, jestli tam mají taky ty. A to je hotel asi, bombony v hajzlech, cože? Nějaký hotel asi teda předpokládám. Motel, nějaký levný. Kámo, čum, tady máš bicykel. Jo, no. Bicykloj. Levný hotel. Zničené obrazy. Kámo, slyšel jsi to? Jo, to bylo zaru. Dveře posraný. Ale zatím se tady nic neděje, vypadá to celkem OK. Kámo, otevřený dveře, pojď sem. Jsi to otevřel ty? To je nějaká ta jídelná kuchyňka. A jí tu čínu, hotel. Kámo, to jsou takový ty levný hotely, jak mají tu kuchyň společnou všichni. To je nějaký inter. Jdem sem. Umí nádobí. No. Čekuj to světlo, jak tam bliká. Jo, no. Vidíš to? Máš tu možnost jít první. Ty, slyšel jsi to? Jo. Hej, kámo, tady je otevře... Kámo. Co to je? Čekuj. Ty vole. Hej, mě se tady, že tady nemůžeme mít ani baterku. No nic, hele, já tam jdu, pojď. Tak jdeme sem. Zavřeme za sebou. Nejde. Kámo, tak pojď. Albánče, jdeme. Jdi první. Jdu první, kámo. Ne, jdeme. Poslední uvíra. Počkej, co? To je úplně to stejný jako... Jo, no. Že tak to je úplně... docela psychárna. Že to je úplně to stejný. Ne, je to podobný, asi tady trochu jiný. Tady kámo, to ne, to je úplně stejný. Jo. Jo, je, no a trošku jiné osvětlení bych řekl, ne? Ne, to je úplně stejný. Co to je? To rádio, nebo, no, rádio. Je to docela creepy. Kámo, tady nemůžeme jít? Nejde, no. Vrátíme se, ne, zpátky. Já jdu pryč a tady nechci být. Kámo, počkej. Ty vole. Co to je? Tak to jdi do... Utíkám do pryč. Kámo, čekuj! Co? Ty dveře. Tak to jdi do prdele. Kde seš? Jak jsi tady schoval vzadu? Co to je? Kámo, já si chytnu šok akorát, vole. Já chytnu sračku. Jelej. Co to je? Pojď tam. Kámo, to je nechutný, pojď sem se mnou. Zavři se. Čum, tam nemůžem. Kámo, Matrix. Tady už celou hru končí. Vypadni, dělej, jdeme ven. Jo, sorry, pojď. Na dámskou toaletu. Jdeme. Kryju ti záda, takzvaně. Dobrý den. Kámo, čum, jak jsme hezký. Jo, no. Uděláme si selfiečko. Ty debič! Krávo! To si děláš prdel. Kámo, to je docela hodně silo, vole. Jdeme na pánský, kámo, potřebuju se vykadit. Co? No, mám sračku, ne, vole, bojím se. Prujem. Mám takzvaně hovno v zatáčce. Ty máš hovno na křižovatce. Pojď. Počkej, kámo, nech to na mě. Nechám to na tobě, tady ty dveře budou otevřený. Ne, tak tady ty. Hej, tam počkej. Je židlička, jdi tam. Počkej, ticho. Tady to je zamčený, kámo, to předtím bylo odemčený. No jasný, nic mění, vole. Hej, to, ale jdi, to je, židlička, to se mi... posaď se. Kámo, proto se to jmenuje deja vu. Jo. Teď mi to doplo. To je pěkně nechutný. To píč, že tam je nějaká borka na tom, vole. Nakreslená, to je borec, no. Kámo, to je normálně textura v Garry's Modu. Já si sednu, počkej. Ty pi... Tak to jdi do hajzlu. Je tady tma. Rožni. Nemůžu rož... Ty no! Kámo, tak... Rožni, co seš ostravák? Nemůžem nikam... Počkej, můžem jít zpátky? Jasný. Nemůžem.
nebo jo? Jo, můžem. Dobrý, dobrý, pojď. Půj. Ty k... Oh shit. Počkej, můžeme tudy? Kámo, tady... Hej, počkej, proskočíme oknem. Ne, no. To nejde, já jsem zase, že to půjde. Voda. Tady je teď sporák, vole, voda. Sporák, tady někdo vaří jídlo. Guláš? Kámo, tady to bouchne. Ty jsi tady vařil, nebo co? Kámo, vařím tady to, co jsem právě vykakal. Říkám tomu hovnová bageta. Hovnová bageta, ty vole. Hele, budem zkoušet úplně všechny dveře. Oh! Co je? Jak to, spadlo to. Tohle. Počkej, pojď sem, kámo, tady je krev jak svině. Tady nějaká typka si zapomněla tampóny, kámo. Kámo, ty zvuky jsou hnusný. Dobrý den. Ty krávo. Co to je? Kámo, čekuj. Kámo, to je pěkně nechutný. To je tvoje srdce. Kámo, co to je? Srdce, ne? Nebo játra, nebo tak? Ty vole, to je nějaký kámo orgán, to je hnusný jak dement. Kámo, ty dveře jsou otevřený. Kámo, teď se stav ven? Slyšíš to? Co? Já jsem se tady bugnul. Já se nemůžu jíbat, aha, co? Ty vole, kámo, já bych tomu tak utíkám dopryč. Kámo, co? Co, pojď tudy. Nebo počkej. Utíkám dopryč. Počkej, půjdem na hajzly. Půjdem se podívat na záchod, já musím všechny dveře otevřít. Hajzly jsou zamčený. Tudy, pojď. Kámo, já jsem se taky chtěl podívat, 8:30 bude za chvíli. To jsme byli. Kámo, zase ten orgán hnusnej. Oh! Co to je? Otevírej se tady dveře. Kámo, čum, tady je zeď. Jo, jo. To je fake, kámo. A jsme v tý vole. Oh. Dobrý. No, tak tady to je jinak. Dáš si čínu? Co je? Nevím. Co je? Nevím. Cápek to zavírá z druhé strany. Co? Asi jo. Ještě kuslo. Otevři to. Týpek to zavírá. To jsi ty kreténe. Ty jsi devět. Dobrý, jdeme. To musel docela vyrovat. Oh shit. Čekuj. Měj se. Čekuj. Pojď sem. Pojď sem, já se... Kámo! No? Pojď sem. No? Čekuj. Co je mu, kámo? Nevím, mám průjem. Jdu se podívat. Takže průjem. Čau, debílku. Ustívá. Kámo, něco říká, poslouchej. O, ty jak hadí jazyk, to je nechutný. Z Harryho Pottera? Všechno tady je z Harryho Pottera, kámo. Kámo, tudy nemůžem. Je to locked. Do ale prdele. Podle mě se otočí a bude nás chtít sejmout, ti říkám. Mně se ten týpek nelíbí. Všechno je zamčený, kámo. Tak pojďme na něho promluvit, nebo tak, ne? Ečko na něho dám? Ne? Demente! Kámo, to je Lord Voldemort nad ním. To je Lord Voldemort, jasně. Co, nějaký? Dívej, nad ním je Lord Voldemort. To tam bylo celou dobu, ale ne? No, a vypadá tak, že? To je Moskomor. Jo. Kámo, a! Otevřilo se to! Co? Jo? Tohle. To asi to stejný? Jdeš první teďkon, Dominiku. Albánče. To víš, že jo. No kámo, tak to jdi pryč. Však to je furt to stejný. No ale ten zvuk vždycky je to nechutný. Ty p***o! Co to bylo? Kámo, fuj do p***e. Co to bylo? Nevím, nějaký ninja tam proběhl. Co? Ninja tam proběhl s černým, vole. Ale viděl jsi do mě to ekrán. Kámo, toto je ninja faktor dráha. Já se dělám prdel, jdi první. Hej, poslouchej, tam něco hoří. Jo, ta kuchně zapálená, bez tak. Oh! Pič! Krávo! Kámo, normálně jsem se spodil až, vole, v uších. Počkej, a co můj, on se nejíbe. Jo, on to tam zavraždil, aha. Uní. Dobrý, čau. Co chceš, debílku? Ou! Počkej, my tam můžeme? Nemůžem, ono to hoří. A oni tam pálí něco? Jau! Já tam nemůžu projít. Tak pojď, dveřma má jinýma. Počkej, hasičák, jde. Hasičák. Co? Potřebujeme hasičák, aby jsme to uhasili. A kde chceš hasičák? Kamu, nějaký dveře tady musí být otevřený. Podle mě naspátek. Blbost. Tím se dostaneme do kuchyně, ne? Kámo, naspátek ne, ale tam je něco, tam kámo něco dělají na kompech. Podle mě nemám jít. Já myslím, že mám jít zpátky, kámo, věř mi. Podle mě nemám jít zpátky. Proč to bliká tolik? Počkej, pojď sem, kolik mám procent, když se na mě koukneš? 96. Ty vole, a tak to ubírá ale málo. Tak jo, tak jdem. Jo, to je asi, jo. Mě to neubírá nic? Ne. Já u mě už taky ne, au, ubírá mi to postupně, kámo, rychle, zdrhej, no, proběhni to, dělej zpátky. Kolik máš procent? Sem. Dobrý. Kolik máš? Ty máš 100? Nic se neodkloní. Co? Nic se neodkloní. Kámo, ty jsi satán, jdi pryč ode mě. Godmod. Kámo, ty jsi satán, ty to se rozlítli předtím. Kámo! Ty vole! Říkám ninja, vole, že ty skáče. To není ninja, vole, nebo to byl ninja, co? Tak to... Kámo, tam něco bylo! To je neviditelný, vole. To jsem sebral já, vole. A jo, to... Kámo, tady něco prošlo, ale před chvílí. To byl ten ninja, který mě chtěl předtím si mu. Kámo, tady není ten týpek. No jasný. Ohno, ten Voldemort spapal. Tak to jdi první, kámo, protože na tohle nemám koule. Kámo, jdem se. Oh! Asi
asi máme pohřeb teďka, ne? Hej, kámo, se můžeme hejbat! No, máme pohřeb teďka asi, jste? Kámo, cože? Musíš skočit dolů, to je tvůj pohřeb teďka. Kámo, co? Mě to háže, vole, dobí! Jdeme. Mě to házelo. Kámo, to je na spoužbě, jako. Tak kámo. To jdi. Co? A to je všechno? Deja vu. Deja vu. Uhuhu. Thanks for playing. Jakoby OK. Tohle bylo všechno, Dominiku. Jak se ti to líbilo? Řekni mi tvoje pocity tady nebylo s tím. Nebylo to vůbec špatný, ale mohlo to být delší teda. Mohlo to být delší, ale já si myslím, že na video to stačí tak akorát. Jo, nicméně, pokud se vám tady to video líbilo a chcete víc hororových map z Garry's Modu, dejte tady like. Pokud tady dáte 4000 lajků, bude to velice top. Když tak vám hodím do popisu videa Dominikův videoklip. Díky. Protože dělá hudbu, když tak se na ní můžete podívat. Napište nám do komentářů, jaký hororový mapy z Garry's Modu bychom mohli natočit příště. A bez nějakého zdržování si s váma rozloučím, takže se mějte krásně. Dominiku, mějte se fajn. Přesně tak, dejte odběr, followujte mě na Instagramu a čus.